Žižkov je jeden ze dvou týmů, který ještě nevyhrál venku a tuto tradici udržel i v Hradci Králové. Gólmana Poštulku vystrašil jen Majoroš. Domácí bojující o záchranu byli daleko aktivnější a po půl hodině hry získali vedení zásluhou Pavla Černého. Útočné plány zhatilo Viktorce vyloučení Časka. Oslabení hosté měli štěstí při šanci Slezáka a smůlu při nájezdu Černého. Ten svým druhým gólem 4 minuty před koncem stanovil stav na konečných 2-0 pro Hradec.